Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20b, strana 12, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej, vymaluj a napiš. Přečteme si první slovní úlohu. Teta Eva nám kupuje jeden květák a jeden svazek řetkviček. Kolik? Korun, tetu, evu, nákup stojí. Tak, máme přečteno, jdeme počítat. Nejdříve znázornění. Květák, kolik stojí květák? Jdeme se podívat do Matýskova obchodu. Květák stojí 16 korun. Znázorníme pomocí prázdných koleček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, desítku oddělíme. 11, 12, 13, 14, 15, 16. A nyní svazek Řetkviček za 3 koruny. 3 plná kolečka. Jedno, druhé, třetí. Máme znázorněno a podle znázornění napíšeme příklad. Takže za květák 16 korun. A k tomu ještě 3 koruny za svazek řetkviček. 16 plus 3 rovná se 19. Tak, jdeme z peněženky vybrat peníze na zaplacení. 19 korun. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, to je zakvěták, a ještě 3 zařetkvičky. Máme 19 korun, první peněžence vybráno, a do druhé peněženky A, tady to je náročnější, takže jak to složíme? 10 korun a 5 korun, to už mám 15, 2 koruna. 17 a ještě 2 koruna 19. Mám zaplaceno a nyní se vrátím do slovní úlohy a napíši odpověď. Takže ještě si zopakuji otázku, kolik korun tetu Evu nákup stojí. Odpovídám, tetu Evu nákup stojí 19 korun. A je celá první slovní úloha vypočítána.